Lidičky, abych vás rád přivítal u další epizody mého čtenářského koutku a tentokrát vidíte sami, čekajte, asi k tomu líp sednu, vidíte sami, že tady mám takovou záhadnou modrou knížečku, o které jako vám toho jako moc jako svým způsobem na obálce říct nemůžu, protože jediné, co vím, je, že to je kniha Emila Zoli, povídky Ninoně, což je kniha, která předchází svým vydáním ještě samozřejmě celé slavné sérii Rougon Macquart, kterou se Emil Zola proslavil krom zásahu v Dreyfusově aféře. A toto je povídka, nebo knížková taková sada asi 8 povídek, které byly vydány v roce 1864, to znamená, že to všechno předchází, sakra žluťoučký to je, které vlastně datumově předchází ještě vydání Štěstí Rougonu, které vyšlo, pokud se nemýlím, 1871, tak tohle je už 7 let dřív a vlastně to, co Zola potom tak šíleně kritizoval, to znamená císařství třetí nebo druhé, no to je jedno, císařství Napoleona III. Otázkou je, jestli chcete brát Napoleonovou stodenní vládu jako druhé císařství nebo ne. Tak vlastně to psal a vydal během tohoto období. A přiznám se, že tyhle povídky mají různou kvalitu, různou zajímavost, různou zábavnost. Ten první, ten Simplicius, mi docela dost připomínal potom to, co se bude jmenovat hřích Pátera Abého. Což tím jako mám na mysli to, že je to docela dost podobný, že to se odehrává v přírodě. Hřích Abého Mureta, tak se to jmenuje. Řekl jsem naprosto hovadinu, takže ještě jednou, Hřích Abého Mureta se to jmenuje, ta knížka od Zoli. Tak tohle to svým způsobem tak trochu připomíná, protože je to, odehrává se to v přírodě, on tady se zamiluje do nějaké, jakoby, my bychom řekli rusálky v podstatě, a tak dál, a umírají potom spolu a tak dál. Ta druhá, jo, je taneční pořádek, která, a to je problém u spousty z těch povídek, tahle povídka se začala zajímavým způsobem rozvíjet, že ona tančí nejvíc s tím, ale miluje ve skutečnosti tamtoho druhého, tak si říkám, aha, zajímavé, a v tu chvíli to skončilo. Říkám, Potom nebudu se teda jako věnovat jakoby všem, je to doplněno ilustracemi, je to vydání mimochodem z roku 1927, takže musím se přiznat, že ten český jazyk za těch 100 let už urazil hodně velkou cestu, protože čisto je docela zajímavý zážitek a vlastně takový docela návrat do historie, protože tam spousta tí a i ten slovosled je docela jiný, než ho používáme my dnes, ale vzhledem k tomu, jak se mi dneska daří s češtinem, tak radši budu mlčet, ale chtěl jsem se spíš vyjádřit k těm jednotlivým povídkám, které tady jsou, protože tady máme hezký v obsahu. Zajímavý, že někdo podlil stránku, ale to se nebyl já. To je dnešní pořádek, tajemně miluje. To jsem úplně jako moc nepochopil, co tím chtěl básník říci. Milostná víla... Jo, milostná víla je o chlapovi, který je strašný jakoby bručou na furt ženský pomlouvá a pak se zamiluje. Krev je, že tři chlapy na bojišti jsou po bitvě a zdají se jim divný sny. Zloděj a osel... Šmara, už ani nevím, o čem to bylo. Sestra chudých je podle mého názoru ta nejlepší povídka, protože ta docela dost připomíná jakoby tu potozdější Zolovu tvorbu. Ta byla nejzajímavější. No a ta nejdelší, skoro půlku knížky, zabírá dobrodružství velkého Sidoinea a malého Mederika. To mě vůbec nebavilo. To byla spíš taková pohádka vyloženě a to mě vůbec nebavilo. Z toho důvodu jsem tomu dal 2 hvězdičky. Jednu hvězdičku jsem dal svým způsobem za to, že tam byla sestra chudých, já jsem furt, že neteř, sestra chudých a za další, asi takhle spíš, a za další, že přece jenom furt se mi to četlo líp a líp to ubíhalo než Štvanice, protože Štvanice pořád je to asi nejhorší, co jsem od Zoli četl. Mějte se krásně, nevím, jestli se dá vůbec něco takového dneska sehnat, teda já to samozřejmě tady mám v ruce, jo, ale to, jak už říkám, vydání z roku 27, takže svým způsobem jako ani nevím, jestli to nějak vyšlo třeba moderněji s tím, že asi když se bavíme o Zolovi, tak všichni řeší jenom Rougon Macquart a tohle úplně jako... Nevím, no, Bůh ví, jestli se o tom vůbec učí, jakoby v literatuře, ale...
je to zajímavý, protože je to něco jiného a je to vlastně tvorba předcházející Ružena Makara. Takže z tohohle důvodu to mělo určitě svoji cenu si to přečíst, ale po druhé bych do toho nešel. No, šel bych jenom do těch povídek, které se mi líbily. A těch bohužel byla méně než polovina.